Lidi, přijďte na Betlem, fakt je tady dobrý Betlem. Přichodíte 166. Koukejte. Ježíšek tam je, je to horší kvalita, já vím. Ale koubetko. Tady jsou ovečky. Jo, hele, rybáři. Jo, hej. Čumte na borce. Tady je borec. Možná to nevidíte, jo, ale hej, prostě. Čil borec koně. To má nějaký to, ale čumte. Je, můj stín nevidět. Tady taky, já vím, že to je fakt hrozný. Tohle je už dobrý, jo. Tady je to osvícený, že tady přijdete prostě nejvíc, tady přijdete cestou, hej. Jo, tady mám boty. Ahoj. Tady prostě nejvíc. Hej. Tady prostě nejvíc. Yes. Dár. Hej. Nejvíc prostě Betlem. Čertáci tady jsou. Hej. Tady. Tak dobrý jako. Doporučuji přijít. Fakt. Tam by to tady můžete přispět. Jo, to přispějte. Ne, to bylo chtip, haha. Tady je světlo, nic nevidíte. It's the prank, haha. Tady se další světlo. Tady jsou pacholíčci, jo. Ať to se vyplatí. Tady prostě bouda nejvíc otevřeně, hej, nejvíc. Tady jdeme temnotou. Nádherný rampuchy tady dala babi. Jsou tady moje, jo, na to se můžete pověsit, tak já teďko. Vidíte úplně nic. To je jedno, haha. Tady máte obrázky, nádherný. Jo, prostě to vyřezává všechno. Kdybyste se ptali, jo, dělala to moje babi. Yes, sir. Jo, dělalo to moje babi. Jo, fakt. A teď je 83. Ok, tady čet má nádherný klobouček, fakt pěkný jablíčko, dejte si, jenže oni jsou umělí, haha. Tak jdem, tady bába jaka, dědek, povno vidíte, stromek, tak to je všechno, z důr.